Už 100 let uplynulo od založení první republiky. Praha na to reaguje po celý rok, nyní ale oslavy vrcholí měsícem plným lákadel pro milovníky kultury a historie. Jen magistrát hlavního města slibuje mnoho zážitků. Budou pódia na Staroměstském náměstí, na Václavském náměstí, na náměstí Míru. Podílí se na tom desítky organizací, které nám pomohou s desítkami dalších projektů. Půjde o divadelní představení, koncerty, různé pochody. Poslední říjnový víkend pak mohou lidé potkat historické osobnosti přímo v ulicích města, a to v rámci akce Zažijí historii na vlastní kůži. Celý projekt podpořilo i mnoho osobností dosud žijících. Společně s námi chtějí vyvolat v občanech a lidech národní hrdost. Uvědomit si, že Češi a Slováci za těch 100 let dokázali skutečně mnoho, i přesto, že nebyly chvíle, kdyby to bylo úplně lehké tady cokoliv vytvářet a tvořit. I přesto byla spousta lidí a osobností, které vytvářely hodnoty nadnárodní. Velkým lákadlem pak budou akce, které připravuje Národní muzeum. Lidé mohou vidět obří mapping na budově muzea nebo navštívit výstavu, na které spolupracovalo se Slovenským národním muzeem. Pro veřejnost to bude do konce roku zdarma, to znamená, budou se moci podívat jak na tu budovu částečně, tak i na tu výstavu, která bude na 1000 m2. A co třeba by mohli vidět, je třeba originál Mnichovské dohody, který k nám dorazí, a bylo to velmi složité vyjednat, ale bude opravdu k vidění přímo v centru Prahy. Další aktivity připravuje obec Sokolská, Skautský institut nebo Klub českých turistů. V rámci oslav proběhne také velké defilé vojenské techniky a složek integrovaného systému, které se odehraje na ulici Evropská v Dejvicích. Více informací poskytnou stránky společnéstoletí.cz. Jan Varga, Televize Praha.